Proslavila jméno našeho národa po celém světě. Na jevišti prý opravdu plakala. Věříte tomu? Ona musela mít ten děsně silný hlas, že se každý chlap hned pomátl na rozumu. Třeba ten pan Caruso. Z placené společnice jsem se stala její jedinou a skutečnou přítelkyní. Na tom nezáleží, že placenou. Nad zámkem zakroužil železný pták. Stáka velec nádherný kapitán. By the way, si ji vzal za ženu. Oblíkat se ona uměla. Noční košile měla černý mami botu. Chyběl jí vkus. No tak příkladně. Dala si na nohu vytetovat obraz. Kolikrát mi ani nechtěla věřit, kdo všechno a co oni říkali. Ale přesvědčila jsem ji. Já měla toho jejího kapitána. Milovali jsme se pořád všude. Peníze, slávu, šaty, šperky, zámek, všechno měla. Prosím vás, kdyby chtěli ukazovat 100-kilovou čtyřicítku s takovouhle zadnicí. Ale proč já bych měla zůstat trčet v tom zapadákově? Ona má všechny vyházet. Všechny ty ženský, co si platila jen, aby jí okrádali. A všechny ty mužský, když už se to v jistém věku nevyplatí živit.